Dámy a pánové, naším dalším hostem je Barbora Záhlavová Strýcová. Barbora Záhlavová Strýcová, jedna z 30 nejlepších tenistek světa, teď asi 26., 25. Správně. Což je dobrý. Celkem jo, jo, dobrý. Dobrý to je, ale bohužel znervozňuje mě, že vás nějak bolí kotník nebo šlacha nebo něco. No, mám natrženou achilovou šlachu. Máte natrženou? Trošičku. To se teďko zahojí, teď je přestávka teda? No zahojí, to se ještě uvidí. Achilová šlacha se zahojí, když je natržená asi operací. Jo. Ale já na ní nechci jít. No jako, jak budete hrát, když na ní nebudete? Já už takhle hraju rok. Vy hrajete rok s natrženou achilovou to? Jo, taky to nechápu. A i to bolí, ne? Hrozně. Každý den. No a někdy jsou takový prášky, který tu bolest utlumí. No dobře, ale vy si nemůžete vzít, když jdete na kru prášek, byla to utlumilo, takže vám to bylo jedno, ne? Už takový jako lepší, že nechce se mi spát. Mimo jiné, když jsme u těch prášků, to byla vaše slavná aféra. Já jsem si nahrála na Smash hrozně teď. No nenahrála, no tak přece jste si nemyslela, že to můžeme minout, tak já myslím, no, tak že to u vás bylo, no tak ne, tak to byla taková katastrofa trošku, ale ještě to dobře dopadlo teďko nakonec, ne? Jo, akorát jsem nějakou delší pauzu, no, 6 měsíců. 6 měsíců. Ale to bylo hrozně nevinný, to jsem si jako nevzala jako na schvál. Ne, no to je to důležitý, to jsem se chtěla zeptat, byste jako něco si dávala a oni na to přišli, nebo co? No, my jsme testovaný na doping, že jo, každý den musíme hlásit. Pardon, vy po zápase vám dělají nějaký testy? Krevní nebo... Krevní, z moče. Z moče a tak, ale ne furt. Ale my jakoby sportovci, ty jsou v 50 na světě, tak musí každý den udávat hodinu, kde se nacházíme, adresu a tak, každý den. Každý den? Mm-hmm. Každý den. Každý den ví, kde jsme. Počkejte, ale každý den... Každý den se zítra řeknu, že jsem v Plzni tam a tam, oni budou tam od 7 do 8 a oni od 7 do 8 můžou přijít jakoby testovat. Každý den. A každou hodinu? Ne, jednu hodinu za ten den. Já myslím, že každou hodinu. To ne, to ne. To bych si vzal těžký drogy už jenom kvůli tomu. Abych přežil tenhle rytmus, ne. Že jo. Čili vy jednou za den musíte dát zprávu, kde jste, aby oni mohli přijet překvapivě odebrat. Čili jo. Vy jste na večírku, jenom se rozkopnou dveře a tam je Mezinárodní protidrogová komise. Může se to stát, oni pak řeknou, že já jsem měla od 7 do 8 a oni, jen my jsme tady namátkou. Aha. A takže je můžu jako testovat. No a jak to tenkrát vzniklo u vás? No vzniklo to tak, že... Tak co jste brala? Brala jsem aloe verus acai berry. Aloe verus acai berry. No jo, počkejte, ale acai berry to je borůvka taková brazilská a všechno to mělo být přírodní a já jsem taková jako, že ráda jim přírodní věci a to. A byl to takový antioxidant a bylo to i trošku jakoby na hubnutí. Antioxidant lidově čistička jako. No taková čistička jako těla. Ano. No a já jsem volala... Pardon, vy jste se cítila nějak vnitřně zaprašená nebo Hrozně, já jsem byla hrozně špinavá vevnitř. Tak jste se chtěla pročistit? No tak jsem se jako pročistila, ale nejdřív jsem zavolala do té firmy a zeptala jsem se, že jsem sportovec a potřebuji jakoby ty prášky vědět, že jsou jako čistý a to. A oni mi řekli, že jsou, no, takže mi poslali nějaký papíry, co tam všechno v těch práškách je. No a mezi tím jsem byla testovaná, brala jsem to týden, třikrát a z toho jsem byla jednou pozitivní. To znamená, že v tom bylo něco, co je považovaný za... Jo, ale je to jakoby za doping během turnajů. Jo. Když nehraju turnaj, tak to doping není. No a já jsem zrovna ten turnaj hrála. Aha, no. Čili vám tam našli tohleto aloe vera bez... Ne, našli mi tam sibutramin. Sibutramin? Látka, která jakoby pomáhá jako zhubnout, ale taky pomáhá jako k horším. Jo, prostě pomáhá. No moc ne právě. Ne. Já jsem přibrala. Jo. No. Či vám našli něco, že jste brala něco na hubnutí a vy jste přitom přibrala? To šílený. Furt to prodávají. A dostala jste trest, že jo? No, dostala jsem trest a ono to jako začíná, že 2 roky, pak jako když rok, pak 9 měsíců, 6 a 3. 3 no. Se jakoby nestává, já jsem dostala těch 6. Všech 6. No a tak taky vás to asi mrzelo, ne? Nebo v rámci té kariéry sportovní je to docela nepříjemný. Jo, mrzelo mě to. A ještě ta aféra, že jo? Jo, a takový jakoby věci kolem, bylo takový, mi to přišlo takový nefér, co se stalo a... Jo, byla jsem celká nešťastná, no. Už jsem nechtěla moc hrát. Ne? Nechtěla jsem ji už.
Opravdu? Ale to byl takový moment. Jo, to jo, a pak to přešlo. No. No a teďko hrajete dobře, teď jste se rozehrála zase. Teď mi to docela jde, teď ten rok byl docela fajn. A jak jste mě podala ruku, ještě to cítím, vypadá to, jo, že jste jako ve formě. No. Jo, že se trošku posolili. Pak jste měla druhou, to byla taky slavná aféra s tím nadáváním na Kurtu. To už nevím. Jo, vy už nevíte. Tak já vám to připomenu. Ne, ale počkejte, já to rozhodně neříkám, protože jich se nad tím tady zošklíbal, jako tady se půl země zhroutilo. No hrozný, to bylo šílený. Jak je sprostá, záhlavová, strýcová, už nikdy nebudeme vysílat a nechceme jí vidět. A náš tenis, a kde jsou naše rakety a takový to hnůj a to. Ale s dovolením, tak zaprvé oni vám dali mikrofon. Ale to ne. Co? Neukazujte to. Já to neukazuju, já to nebudem ukazovat. Si pak dáme sami, tak ale... To mám doma na videu, to jede denně, ale... Ne, ale oni vám dali mikrofony tam na tu lavičku. No, oni mi dali za lavičku. No, ale to se dalo všem tenistům, že jako... No, oni zavali takovou nový pravidlo, že nám můžou chodit no, trenéři na kurt. A v ten moment, když jste takhle vypjatej a situace 4-3 večer... Ne, to mě nemusíte vysvětlovat, to chápu. Jo. To já nadávám ještě víc než vy. No tak si neuvědomím, že tam ten mikrofon je a já tomu trenérovi chci říct prostě ty svoje pocity. No ty jste vyjádřila pregnantně. Že jo. Já jsem hned věděl, co se ve vás děje, když to tam říkáte. Ale, ne, ale zajímavý je, že oni vlastně tím, že vám tam dají mikrofon, tak vám to jaksi vezme to soukromí při tom zápase, že jo. Ale no. Ono to bylo to je nějaký mezinárodní dohoda zase, že tam máte teďko pořád mikrofony. Protože je to jako zajímavější pro diváka, asi co si tam šuškáte. Podle toho na jakých turnajích, když jo. Je to velký turnaj, jako Big Grand Slamy a takový ty premiér, tak tam jsou mikrofony všude. Všude. Mm-hmm. To ale, ale to už... je špatný. No je. Ale my je máme i na kurtě jako vzadu za kurtem, takže když si opravdu chcete jako ulevit, tak to nejde. No tak taky penězům, že aby divák se jako no a já jsem si jako jednou ulevila a pokuta velká. Jo. Mm. A co jste tam šoupla? Strašný jako? Věci. A česky? No, nejhorší je, že já jsem třeba v Americe a nadávám anglicky. A proč já to nechápu, děláte? Nevím. Když budete nadávat česky, jak vám to nedokážou? Dokážou, oni už ví i zprostý slova jako v češtině. Oni to mají napsaný. Oni to mají napsaný v takovým bločku a oni ví, když řeknete no, prostě různě, no. No, například. A tak já, tak prdel. A on se podívá. No. No ale vy můžete říct, já jsem řekla vrhel. To je pravda. Neslyšíš, blbče, ještě mě tady buzeruješ. No. Fuck you a nech mě bej. A 5000. Za to je 5000, jo? No už by se dostal 5000, no. Za fakáče? No fuck. Fakáč, to je diskvalifikace. Botko. No tak když řeknete rozhodčímu fuck you. A co kdybych přišel o prsty na ruce a přišel já. Pozdravím tribuny, hele. A jdu, jo. Já jsem po úraze, co mám dělat, jako. To, znám takový různý story. A není to hrozný, ale že vlastně vy jdete hrát. Máte umět hrát tenis, o to tam jde. Nepřijde vám tohle jako taky, že vám berou svobodu vlastně? Ve všem. Že jo? Hrozný, nemůžu nic na tom kurtě. No nic, hrát můžete zatím. No to jo, ale třeba máme teďka nový pravidlo, že když je třeba dlouhá výměna, tak máme 20 sekund na to se dostavit na servis nebo na return. Jo, abyste jako tam... Jako... A už musím být na returnu. Tak oni vás všude vám dávají mikrofony, jednou denně musíte hlásit, kde jste. Mm-hmm. A nejhorší na tom, že třeba chci na dovolenou a třeba na loď, jo, na dovolenou. No. Nemůžu udat adresu, nesmím na dovolenou, na loď. Jo, vy nemůžete, no, ne. Protože by tam nemohla přijet ta komise kontrolu. Mm-hmm. A není adresa, takže nemůžu. A zažila jste někdy, že takhle se přiřítili někam za váma? No, několikrát. Opravdu? No. A kam třeba přijet? Domů. Domů? No. Jako sem do Čech? No jasně, několikrát. A jak normálně zazvonili? Zazvoní, tak jsme tady, ukážu vám průkaz a šup, krev vám vezmou. A někdy se mi třeba nechce na a kolik jich bylo? No tak vždycky chlap a ženská, když jdu na, jako čůrat, tak na záchod, tak nejde se mnou chlap. Já vím, ale vždycky přijdou dvojice vždycky teda. Vždycky musí být dvojice, no. Musí být dvojice, oni vám ukážou nějaký odznak. Průkaz. Jste nikdy neviděla předtím? No ne, tak teď už je znám, že jo.
Jo, tyhle ty už znáte. Ty jsou... Jo, ono, když je dvakrát měsíčně s nima chodíte na záchod, tak... Ale když jsme třeba na turnaj a jdeme třeba na Wimbledonu, jdeme na doping, tak tam je třeba holka, která chodí se mnou jako neustále, takže jde třeba se mnou i do sprchy, jakoby nesprchuje se mnou. Jo, tak já myslím, že stojí ale teče na ní voda. Já musím mít ona čeká. A když si dáte ledovou, nevadí. A horkou taky nevadí. Ona všechno vydrží bez Mezinárodní tenisové asociace. To ne, musíme jako otevřen dveře a kouká, jak si mají hlavu a tak. Dobře, a kdy to skončí třeba na takovém Wimbledonu? No, až se mi začne chtít na záchod. No, na večer třeba. Jak jako, večer? No, večer, dohraju zápas. Jo, kdy takhle vypadne tenhle ten šmírák? Tak třeba příklad, jsme hráli teďka proti Petře Kvitový, dohráli jsme v 10:30 večer, přišla dopingovka za mnou, nechtělo se mi samozřejmě na záchod, po zápase se nechce tak 2 hodiny, takže jsem tam byla do 10:30, no a furt za váma chodí, jde na jídlo, do té sprchy a tak různě a pak jako řeknete, že zkusíte, nejhorší je, když musíte jakoby na záchodě 90 ml vymočit. No. No a někdy je hrozný, když dáte jenom 30, protože pak těch dalších 60, to se nedá. To je další hodina. Já bych řekl, to vám dám na dalším turnaji. To nejde. Zase byste to diskvalifikovali. Zase diskvalifikovali, jo. No, vy musíte dát ten vzorek. Čili já prožiju noc s touhletou skumavkou. Může se stát? No. Tam všichni oslavujou a popíjejí a my sedíme někde u skumavky. A ona nehne se od vás. A ona říká, že počká. A ona se nehne. Nesmí. A kdybych chtěl jít tančit, tak má pojď se mnou tančit? Jde s váma, ona vás prostě musí pozorovat. Teda se mnou by šel chlap, že jo? No. No to bych zešílel. No. A že bych mu řekl, hele, tady máš kilo a vypadni někam stranou. Přijď v 11 nebo... Nejde. Nejde? Mm-mm. Ne. A oni jsou pořád s váma. Čili pak, když to teda jako odevzdáte už ten zemek, tak si můžete jít lehnout, už vás nechají, nebo už si lehne vedle? Už je konec. Nemyslel, že si lehne vedle, Stephen. Když odevzdáte vzorek, tak je konec. Tak je konec. A ráno? Poprvé? To. No ráno, tak to už jste měl předtím, tak už nemáte žádný doping. No ne, jestli nešmírujem snídat něco, jim co snídat. No tak nebo můžete přiletět domů a zase přijdou na vás doma, no. Takže to je takový... Jo takhle, že já si to tam všechno odbydu, odevzdám vzorek, odletím domů a ráno, to... bám! No? Doping, tenis, ahoj. Ahoj, jo. A je třeba rozhodčí, cítila jste, že nějaký na vás trošku zasedlej nebo tak? Spousta je. Jo, Já jsem taková emotivní, takže jako spousta. Už si na mě dávají pozor. Jo, a co jako dělá, když je na vás zasedlej, jak se to projevuje? No, jakoby, že mi furt napomíná. Warning, jo. No, warning. A za co jako? No tak třeba, že jsem zpomalená, že jdu pomalu na ten servis nebo na ten return. Pak, že si třeba párkrát jakoby zanadávám. Jo. Tak kvůli tomu to děláte, ne? Tak... No ne, tak vy už, když si dneska nadáváte, tak si to tak broukáte pro sebe. Já ale někdy nedokážu, prostě když jakoby je nějaká situace a nepovede se mi to, já si neumím říct třeba, co jsem ale okurka, nebo to prostě ne, to nejde, chápu. Že jo? Ne, to chápu. Nejde Bože, to jsem rohlík, no to jako... Prostě to ne, nadávka má svůj význam a prostě účel. To ze sebe tak jako vyndám. Ne, no přesně, se vyklidím úplně. To je jako když rozbijím věci ze vzteku, tak nebudu rozbíjet levný, že? No tak rozbiju si raketu. Přesně rozbíjí něco drahocenýho, aby to šlo ven. A ne umělohmotní lžičky. Jako. A přesně takhle to mám. No a nadávka taky, tam musí hodnotu. A ještě to jako tak říct, jakoby... No, aby to všichni slyšeli. A pak se vám hned zatemní hlava, kolik to asi bude stát. Tak jsem tam za litr. Tak jsem tam za litr. Tahle prděl byla za 20. To je strašný. Takže kdybychom to shrnuli, tak vy máte jednak tyhle ty kontroly, ty antidopingové, to mě zaujalo, jsem v životě netušil, že to je tak. Pak teda máte furt ty letecký kontroly, že jo? No, no, no. Boty dolů a všechno a píp a tohle pásek, a tohle. Tohle gumička, pásek, gumička, tohle šílený. To, do letadla tam vylezete no. A zase už tam čeká antidopingové. Já, je tady strýcová, něco by mohlo být. No ne, a není to, něčím je to ohromný nápor i na psychiku, ne? Hroznej. A ještě pak jako každý týden hrát ty zápasy a jakoby...
Prostě jo. Tam jde o hodně a tak. Jde o hodně, no. No. Jako dost. A teď sledovat, že ty tabulky, co to způsobí. No, jestli jsme v mínusu nebo v plusu. Nebo v mínusu nebo v plusu. Teď trenér, ten má taky řeči chytrý, že jo? Fůr neustále něco špatně. Jo. Něco špatně? Fůr něco špatně. A k němu jste taky emotivní? No někdy jo, ale v češtině, takže jakoby tomu ještě ne, jakoby za ten rok. On neví. Nerozumí česky. Čili dostává sodu, ale neví o tom. A myslím si, že ho chválím. Jo, on to bere, že jste vděčná. To je krásný. No. On česky neumí a vy na něj mluvíte česky. Tak když jakoby jsem taková, no. No a se doma na to, tak doma to taky sledují určitě. Jo, jo, máma se moc nekouká na zápasy, ta je nervózní. No to chápu, to je o nervy, že? A ten se taky moc nekouká, ale vždycky, když vyhrajou, tak nevolá, když prohrajou, zavolá a řekne, tak zase bylo, co? No. No co? Když vyhraje, tak nevolá. Ne? Málo kdy. Tak se můžeme domluvit, já vám vždycky brnknu, když vyhraje. Tak to by bylo fajn. Teďko vás nepostavili na to, že jo, na Fedka. Chápete to? Proč vás nepostavili? Já nevím, to ten pan kapitán to nějak poskládal jinak. A jste chtěla hrát, že? Hrozně. Fakt mě to mrzí. To taky, tyhle ty, pak to je takový rozdíl proti tomu tenisu, že jo? No to je úplně něco jiného. Úplně něco jiného. A i ta atmosféra přitom, ne? No a teďka přejímá při 16 000 diváků a to má být prostě úplně úžasný. A to mi budu. Tak, no ne, no tak ale, tak... že to rozhoduje kapitán, no, tak No a to neovlivním, no. No mohla byste mu zavolat a říct, co se jako děje, no ale co s tím, že jo? On řekne, že podle výsledku a podle hráčů a oni mají ty taktický, no, kdo právě. Platí na koho, no, že jo? No a na nějakým povrchu se to hraje a kdo by se tam hodil a tak. No a vy prej teďko jste vegetariánka, jo? Jo. No prej. Tak málo jim maso. Ryby jim. No a proč jako? Protože zvířátka se zabíjejí kvůli tomu a tak. A rybky vám nevadí chudinky? A jsem to byla asi nahrávka na smeč. No ne, ty pluly chuděrky a... Hákem do držky. To vám nevadí? Možná, že začnu potomhle jíst, přestat jít jako ryby. Kapra nejím. Ne, ne. A kytičky vám nevadějí? Ona roste, kvete, no. No, jsem sehrál to z kosení. Ale já jenom tak občas, jenom si dám tak malinko. Čeho? Toho masa, jakoby, že to nepřeháním. Ale vy jste dřív jedla normálně maso, normálně, ne? No, no, jakoby. Ale jako pak se... Myslím si, že prostě člověk jíst maso nemusí. No, ne, člověk vůbec nemusí jíst. To si zas nemyslím, ale... No, když se rozhodne, že zemře, tak nemusí jít. Jo, tak to jíst. Pak, jo. Jako nemusíte nic, že jo, pokud je svoboda, ale je hodně vegetariánů, to já to respektuju. A já se nenazývám jako vegetariánem, já jim, když ryby jim, ale prostě... Tak... Jste krutá teda, ale... Buď nejeste zvířátka, jak říkáte, nebo teda... A já potřebuju zase jako bílkoviny a no, tak. No to se vám chtěl říct, no. Že sportovec asi maso potřebuje. A ono to jde nahradit jako něčím jiným, ale... Já vím borůvkama, no a víme, jak to dopadne. Víme, jak to dopadne, že jo. Barbora Záhlavová-Strýcová.